já jsem říkala, budeme mít oslavu, dojděte. A každý tak jako, jo, dočko, jo, tam bylo to letadlo, no jo, tam spadla, zlomil si 2 ruky, 1 nohu a paní učitelce jsme utekli. A každý začal takhle vykládat přirozeně, 90% lidí. A teď se jim objevil na tváři takový ten úsměv, taková ta vzpomínka, taká nostalgie. A to se mi strašně líbilo. A tak já bych taky přál jenom to nejlepší, hlavně vám, paní učitelky, paní ředitelko, děkuji vám za všecko a jak to řekl pan místostarosta, vychovávejme děti tak, abychom my z nich měli radost a oni v nás měli oporu. A jestli dovolíte, tak ať Bůh požehná vám živým, ať požehná všem, kteří sem budou přicházet, ať jsme chráněni od zla, od všeho nebezpečí. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen.